Dnes proběhl jeden dalších workshopů našeho interního vzdělávání v klubu, kdy mládežničtí trenéři prošli několika částmi vzdělávání. V dopoledních hodinách jsme měli praktickou část, kdy na hřišti s ročníkem 2011 viděli několik ukázkových cvičení, které se zaměřují na jednotlivé detaily, které chceme posouvat ve vzdělávání našich hráčů během roku. Dále pokračovalo se společným obědem. Po obědě proběhla rozdělení pomůcek, rozdělení dresů, předání dle velikosti pro jednotlivé kategorie. No a v neposlední části ta nejdůležitější byla seznámení s aktualizovanou koncepcí tréninku v kategorii přípravek, jak herní principy, tak tréninkové, které jsme zpracovávali s hlavními trenéry kategorii přípravek v období covidu, kdy se nemohlo úplně aktivně pracovat na hřišti, takže jsme tuto dobu využili k tomu, aby jsme zaktualizovali, zpřehlednili klubovou koncepci v kategorii přípravek na to, aby jsme mohli dále navazovat na naši práci s našimi hráči. Tím jsme vlastně ten den ukončili a těšíme se na začátek přípravy, který nás čeká přibližně za 10 dní podle věku těch hráčů a té kategorie, které budou postupně začínat do začátku prázdnin.